My se těšíme z toho, že bratr Danek, náš kazatel, je připraven, aby nám posloužil úvahou z Božího slova. Je to v rámci takového toho jakéhosi seriálu těch kázání o vytrvalosti. A milý Danku, přeji ti, ať ti Pán Bůh požehná, ať je to Duch Svatý, který tě vede a který tě zmocní a dá ti ta správná slova a nám otevře mysl a stiší nás, abychom si z toho vzali to, co Pán Bůh chce, aby jsme přijali do našich srdcí i myslí. Přeji vám všem požehnanou sobotu. Jsem moc rád, že tady můžu být za tuhle kazatelnou a ještě s vámi mít několik posledních kázání, než se odstěhujeme. Děkuji taky Víťovi, že mi přenechal místo a že budeme moct ještě postoupit v těch zamyšleních dál. My uvažujeme už, teď to bude třetí sobotu, v návaznosti na téma o vytrvalosti. První bylo o vytrvalosti, že bez vytrvalosti vlastně všechno dobré nemá smysl. Jednorázovky jsou fajn, ale život není jednorázovka. To je vytrvalý běh za Pánem Ježíšem Kristem. To bylo v tom prvním kázání. V druhém kázání jsme mluvili o vytrvalosti, která se osvědčí v našem osobním životě, kdy se v našem nitru mezi námi samotnými odehrává boj mezi starým a novým člověkem. A tak jsme mluvili o Jakubovi a Ezavovi, kteří se už od těhotenství mezi sebou mlátili v břiše Rebeky. A že někdy nás to může dovádět k zoufalství, stejně jako to vedlo k zoufalství tu Rebeku, která se ptala, tak k čemu mi tohle stoje. Modlím se x let za děti a potom takové těhotenství. A mluvili jsme o tom, že to je vlastně příběh našeho boje mezi starým a novým člověkem. Taky jsme se dotkli tématu v tom minulém kázání, že když tihle dva v nás bojují, tak je to hodně otázkou toho, koho cítíme. A koho posilujeme, ten bude vítězit. Vzpomínali jsme na Jakuba, jak z radostí uvařil čočku Ezauovi, že jo? Aby to něco získal, ale stejně ten Ezau byl silnější a musel před ním Jakub stále utíkat, i když měl dobré úmysly. Koho cítíme v našem životě? A o tom bych chtěl mluvit zvlášť dneska. Rozvinout tu myšlenku, ten koncept živení jednoho nebo druhého. Ale než se do toho pustíme, mám pro vás dva obrázky. Často je nemývám, ale teďka je mám. Poprosím o první obrázek. Ano. To je obrázek pejska, který je vedle tatínka. A jmenuje se Rony. Rony je pejsek od mojeho bráchy, od Lukyho. Je to krásná border collie. Statný kluk. Je větší než všechny border collie, které jsem zatím viděl. A je strašně inteligentní. Velice hravý. A strašně soutěživý. To není žádný mazlík, on se sem tam nechá pomazlit, ale on chce závodit. A on chce objevovat svět. Je mu teďka nějak 2 roky, takže ještě pořád tak trochu štěňátko, ale už se hodně uklidňuje. A Rony, když si ho vezmete na procházku, jakože spousta z vás má pejsky, tak neříkám asi nic nového, ale to na Rony, když se vezmete na procházku, tak on má takové vodítko, které nemusíte mít v ruce, ale dáte si ho kolem pasu, abyste s ním mohli běhat. A tatínek, který si ho vzal na procházku, tak někdy s ním ten Rony tak škubnul, když něco hledal a čenichal a někoho zmerčil, že ho málem úplně vyvrátil. On se fakt nezdá, strašně moc energie. A je celkem těžké ho na tom vodítku udržet. Protože by strašně rád. Minule, když jsem byl u našich, tak jsem nezavřel bránu. A říkal jsem si, super, za chvilku přijde brácha, nebudu zavírat bránu.
A hrál jsem si s ním, on poslouchal, jenže potom si všiml, že před brankou je nějaký druhý pes. A já jsem věděl v tu chvíli, že je problém. Já jsem už na něho preventně řval, ať tam nejde, no samozřejmě běžel a psa, který byl větší, tak na něho skočil a no to bylo, bylo to celkem drama. Nakonec se podařilo od sebe trhnout. Takže to je Ronny. A potom mám tady druhou fotku. Tohle je Lenička. Lenička je ze Zlatých hor. A je to dcera jedné naší kamarádky, která s námi chodí na modlitelní skupinky. A Lenička je velice usmívavá holčička. A víte, co je na ní zvláštní, naproti tomu Ronnymu? Ten Ronny, ten mi pořádně vyběhal. A zkouší, kam to vodítko dosáhne, jo? A když končí, tak ještě s vámi škubne. Ale Lenička, když je s náma vždycky na modlitelní skupince, tak pořád očima sleduje, kde maminka. A maminka, když od obyváku odejde na chvilku jenom do kuchyně, protože pomohla něco připravit, tak už za ní utíká, už sleduje, jestli náhodou maminka jinou tekla. A když ji maminka vezme do ruky a tak si přivine na hru, tak ona tak položí na ní tu hlavičku a tak se tam blaženě usmívá a nepotřebuje nic víc. Proč vám tady promítám psa a malé dítě? Abych na tom něco ilustroval, na tom jejich příkladu. V církvi máme minimálně dva typy lidí. Ono jich je víc, ale pro dnešní kázání řeknu, že jsou dva. Máme lidi typu Ronny a lidi typu Lenička. Jak to myslím? Setkal jsem se s lidmi, kteří zkoušejí, kam až to vodítko dosáhne. A sám jsem nějakou dobu ve svém životě měl takové uvažování. Co ještě můžu? Jak ještě můžu daleko? Abych si užil tenhle svět, abych vyzkoušel, abych nebyl tak omezovaný, ale zároveň, abych vodítko neurval a ještě pořád nepřišel o věčný život. Víte, o čem mluvím? Rozumíte tomu, co chci říct? Takové to, ale vždyť to ještě přece není zakázané. A to ještě přece můžu, a ještě kousíček. A zkoušíme, co to dá, co to dá. A potom jsou v církvi lidé jako Lenička. Ti neskouší, jak daleko můžou jít maminky, teda ona to za chvilku taky bude zkoušet, ale zatím to neskouší. Ale celou dobu přemýšlím nad tím, kde je maminka a jak blízko u ní můžu být. A když mě vezme do cizí do ruky, tak už natahuje ruce a už začíná natahovat nejenom ruce, začíná plakat a vždycky utíká za maminkou. Jsou lidé, kteří jdou za Pánem Ježíšem Kristem a neptají se, jak daleko od tebe můžu utéct, ještě abys mě nezabil, ještě abych nepřišel od věčný život, ale jejich smýšlení je a otázka zní, jak ti můžu být, Pane Bože, dneska blíž? Jak se ti můžu přiblížit? To je úvod toho kázání a můžeme přemýšlet nad tím, ne kdo se nám hodí do jaké škatulky z našeho sboru, ale kde jsem já? Kde jsem já ve svém smýšlení vůči Pánu Bohu? Samozřejmě mohli bychom říct, třetí skupina, to je to úplně jedno. Já vždycky jsou lidi, kterým to je jedno. Ale o takové skupině moc nechci mluvit. Pokud v ní jste, zkuste uvažovat, proč v ní jste. Kdo jsem já? My často v církvi řešíme tyhle ty případy těch neposlušných, kteří utíkají na tom vodítku, různými zákazy a příkazy. A tohle musíš, a tohle nesmíš, a tam to by zněl, a tohle říká Bible, a když to neříká Bible, tak to říká Ellen Whiteová, a když to neřekne ani Ellen Whiteová, tak to řekne církevní řád. A když to neřekne církevní řád, tak to řekne nějaká tetička ve sboru. Je tohle toto řešení? Snažit se
tomu Ronimu co nejvíc zkrátit vodítko, aby mohl co nejméně si pobíhat, aby mohl co nejméně zkoumat svět, abychom co nejvíc opevnili ty hradby, které udrží ty naše děti, tu naši mládež nebo nás samotné vůbec v téhle budově. Je to toto řešení. Tohle po nás vždycky Pán Ježíš chtěl. Učil takhle lidi Ježíš anebo farizeové? Zákazy a příkazy. Funguje to? No možná někdy u těch poslušnějších. U těch neposlušných ti to vodítko nakonec urvou. A nebo nás to už s nimi nebaví, jak nás furt tahají. Tak je pustíme. Ten úvod toho našeho zamyšlení ještě posunu kousek dál. V přemýšlení nad naším životem. V našem životě je spousta věcí, které děláme, spousta oblastí, které nás zajímají. Každý bychom mohli mluvit o našem životě, co je pro nás důležité, čím žijeme. Já jsem si dovolil zase schematicky zjednodušeně tenhle náš život rozstřídí do 4 oblastí. Od černého až po bílou. Ta první oblast, černá, to jsou špatné, zlé věci. O těch nemusíme debatovat, i když dneska se o nich už i debatuje. Ale to může být všechno zlo, které si představíme v Biblii jako zakázané. To si můžeme představit jako základní body desatera. Prostě zlé věci. A myslím, že se na tom zhodneme, že to v našem životě nechceme. Teda pokud nejsme rovný, ten by taky rád někdy zkusil aspoň trošku. Druhá oblast na svém životě jsou věci šedé a to je velká oblast. Někdy se říká že o lidech, že vidí jenom černobíle, že? Má jenom černou a bílou, ale ono tak v životě není a je spousta šedé oblasti. Do té šedé zóny v našem životě bych zařadil pro každého asi jinak. To může být životní styl, to může být hudba, stravování, volnočasové aktivity, nevím, filmy, seriály, sporty, zachovávání soboty, jak vůbec zachovat sobotu. To může být abstinence od alkoholu a tak dále. Pro spoustu lidí najdou si důvody, proč jo, proč ne, co ano, co ne. Takové to, když... To jsou většinou ty věci, o kterých se hádá. Jo. Protože kdyby byly černobílé, tak se o nich lidi nehádají, protože jsou černobílé, ale takhle jsou šedé. A tam už to tak jednoznačné není, ale naštěstí pro nás adventisti řekla nám o tom hodně Ellen Whiteová, proto ji tak lidi nesnáší. Protože mluví do šedé zóny. Jenže tady vzniká ještě větší napětí, když to je vynucováno zákazy a příkazy. Zvlášť pro toho Ronyho, který je tak silný. To je druhá oblast. Třetí oblast, to je taková krásně krémová. Není úplně bílá, ale nemá k tomu daleko. Jsou to dobré věci. Může to být práce, je dobré pracovat? Haleluja, ne všichni to zatím objevili. Včera se mě ptali ten klučina z mládeže, a ty co děláš? Já říkám, no já jsem kazatel, ale jenom? Takže... Být kazatel je taky práce, nebo služba. Takže krémová oblast práce, dům, zahrada, rodina, děti, přátelé, dokonce služba církvi a lidem venku, misie, to může cokoliv, to je ta krémová, to je skoro dokonalost, protože kdo by vám mohl říct, že je špatně bydlet v domě, že? Ale ta čtvrtá oblast, to je čistě bílá, a je vlastně velice jednoduchá. Je to vztah učednictví s Pánem Ježíšem Kristem. Úplné odevzdání a změna srdce. To je ta nejlepší. Vím, že jsem teďka toho řekl spoustu, ale pamatujte, jenom to byl pes a dítě a teďka 4 oblasti v našem životě. A teď bych to chtěl zkusit nějak strávit spolu s vámi. Jak tohle všechno uchopit? Protože tohle naše kázání se jmenuje Usekni si pravou ruku. Jak se ujistit, co všechno musím a co nesmím? Co bych měl a co bych neměl? Teď je toho tolik. Jak být správný adventista, co všechno dodržuje? A chci vůbec být správným adventistou, co všechno dodržuje?
máme Biblii, máme Ellen Whiteovou církevní řád, to jsme si řekli, ale toto je ono. Víte, spousta lidí nesnáší dneska řády a různé příkazy, které Pán Bůh dává, nebo které nám zjevil v daru ducha proroctví. Někdy si v tom kontextu představím krále Davida, který v Žalmu 19. říká, jak mám velkou radost z tvých nařízení a z tvých přikázání. Jsou sladší než med. Říkám si, tyjo, co to byl ten David za člověka, že měl takovou radost z božích přikázání. Protože moc takových lidí ve svém okolí neznám. Ale co zase dělal Pán Ježíš Kristus? Konečně v tomto kázání vás zvu do Bible. A sice do Jana 16. kapitoly 13. verše. Ta otázka zní, jak se v tom vyznat? Kde vlastně jsem ve svém životě? Jsem víc na cestě od Boha a zkouším, co to dá? A nebo toužím jít za ním? Co to dá? A jak mám poznat, pane, co se ti líbí a co ne? Jan 16. kapitola 13. verš. Před svým odchodem Pán Ježíš Kristus říká učedníkům o Duchu svatém, když však přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit to, co uslyší. Oznámí vám i to, co má přijít. Pokud toužíš vědět, co ve tom životě má smysl a nemá, co se líbí Bohu a ne, pokud toužíš mít pokoj v srdci, že jsi ve svém životě na tom správném místě, tak Pán Ježíš Kristus říká, já ti pošlu a posílám ducha pravdy, který vás uvede do jak velké části pravdy? Do celé pravdy. Do veškeré pravdy. Když jsme se bavili o tom našem starém a novém člověku, o tom, jak mezi sebou bojuje ten Jákob a Ezau. A obvykle právě na tom, jestli jste spíš Rony nebo Lenička, se projeví to, jestli ve vašem životě vítězí Jákob nebo Ezau. Tak to všechno se děje skrze Ducha Božího. Skrze Ducha, který nás usvědčuje, který nám ukazuje, který, když mu nasloucháme, nám pomůže pochopit nejenom ty černobílé věci, které jsou zřejmé, o kterých jsme slyšeli od mateřské školky, ale i v té šedé, tak široké oblasti. A stejně tak i v těch dobrých věcech. A k tomu se teďka chci dostat. Víte, jak přemýšlí závodník? Měl jsem to na křtu Iva. Před rokem a něco. Závodník přemýšlí podle apoštola Pavla 1. Korinským 9. kapitola 24 až 25 následujícím způsobem. Jako ta lenička. Nevíte, že ti, kteří běží v závodní dráze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu? Běžte tak, abyste ji získali. Každý, kdo závodí, je ve všem zdrženlivý. Oni proto, aby dostali pomíjivý věnec, my však nepomíjivý. Zaměření na cíl. Zaměření na Pána Ježíše Krista. Zaměření na moji maminku. Když jsem ta malá holčička. Na mého rodiče. Na mého tatínka. A všechno, co ve svém životě mám, tak podřizuji tomuhle boji. Tomuhle běhu. Abych ti mohl být, Bože, co nejbliž. A potom říká dál apoštol Pavel, zasazují dobře mířené rány svému tělu, to znamená Ezaovi, a podrobují je, abych se snad jiným hlásaje sám nestal tím, kdo se neosvědčil. Odsekávám ty věci, které by mě mohly stáhnout dolů, které by sytily mého starého člověka. Proč to děláš, Pavle? Ty si rád trýzníš, rád si ubližuješ, máš rád bolest. To je to, proč to Pavel dělal. Protože byl nějak patologicky nastavený. Protože se rád omezoval. Ne, on má před sebou cíl, on má před sebou toho svého přítele Ježíše Krista, svého pána, svého tátu. A prostě běží. A běží vytrvale. A běží i ve vězení. Až na smrt. Protože je jako ta lenička. Ale tohle myšlení v člověku nevynutíme tím, že ho budeme strašit.
Že pokud odejdeš ze sboru, nebudu ti platit stipendium nebo něco takového. Nezaplatím ti školu a budeš muset jít z domu, nebo já nevím co, se dělí různé věci. Dokonce to nevynutím ani tím, když budem slibovat, že když se pokřtíš, tak něco za to koupím. A setkal jsem se s takovými případy. Blaze tomu chlapci, který odjel s autem po křtu. To se nedá vynutit, takový přístup. Někdy jsme hledali zkratku a tak znáte to, jak se říkalo? Nevím, jestli se to ještě říká. Kdo ví, jestli dneska se neprobírá tvoje jméno na soudu? Jo, to je těžká váha. To, abych si dal dokupy, že? Nehledě na to, že jsme to jako adventisti nikdy neučili a že to je nebiblická věc. A můžu vám garantovat, že ničí jméno z vás tady se dneska na soudu neobjevuje. Tak je to jenom snaha strašit. Možná v dobré nějaké pohnutce, ale dej se už konečně dokupy. Už konečně buď odevzdaný Bohu, protože přece nechceš zemřít věčnou smrtí. Proto Pavel žil celou dobu ve strachu a takhle závodil a říkal si, tyjo, hlavně ať neklopitnu, protože kdo ví, jestli ještě zítra budu žít. A že on to nevěděl. Proč to dělal? Protože byl zaměřený na cíl. Protože neměl smýšlení toho našeho Ronyho utéct co nejdál od Boha, co to jde, abych ještě nestratil věčný život. Dokonce potom říká apoštol Pavel dále, a to přicházíme možná se černobílé oblasti do té šedé. Víte, co on říká v 1. Korinským 6.12? Takovou známou větu, kterou si myslím, že často mnozí rádi opomíjejí, zvlášť ti dobře smýšlející, takoví ti, co to chtějí dělat správně, protože ta trošičku nabourává ten náš řád. 1. Korinským 6.12 říká apoštol Pavel, všechno mohu, ale ne všechno je užitečné. Všechno mohu, ale ničím se nedám ovládnout. To jsi neměl říkat, Pavle. Protože nemůžeš přece všechno. To jsme si řekli. Jenže pokud člověk má smýšlení, které ho vede za Kristem, a vítězí v něm duchovní člověk, pak on ví, že může všechno. I my tady můžeme všechno. My tady dneska nemusíme sedět. Ale člověk, který jde za Ježíšem Kristem celým svým srdcem, tak toho nezneužije. I když ví, že může všechno. Protože duchovně vyspělý člověk a nastavený správným směrem si řekne, ano, sice můžu všechno, ale ne všechno mi prospěje. A teď to není jenom myšleno v tom, ne všechno mi prospěje, tak nebudu pít alkohol, protože mi to neprospěje mému zdraví. To je taky důležité. Ale ne všechno prospěje čemu? Mému běhu za Ježíšem Kristem. Ne všechno prospěje mému vztahu s Ježíšem. A v tuhle chvíli, když takhle přemýšlíme, se najednou začíná ta šedá zóna, jak si vystřibřovat. Protože to, co je pro někoho úplně v pohodě, tak pro mě dobré není, protože si uvědomuju, že ne všechno prospívá. I když mi to nikdo neomlátil o hlavu v knize Ellen Whiteové. Protože si vezmu třeba tento seriál a řeknu si, pane, díky, že v Biblii není nikdy napsané, že nemůžu sledovat seriály. Takže mi prosím požehnej tuto noc probděnou u Netflixu. Ale potom přijde duchovní člověk a řekne, všechno mohu, ale jak mi to prospěje v tom, abych šel za tebou, pane. Spočítá si to, viděli vynásobí, potrhne, sečte, vyjde mu úplná nula, spíš minus. Tak si řekne, díky, jdu spát. A předtím se jdu modlit. Úplně jednoduché nakládání najednou s tou šedou zónou, protože najednou Duch Svatý nám ukazuje všechno. A nemusí to být můj otec a moje matka, ani kazatel, ani výbor sboru. Protože Duch Boží mě usvědčuje a volá. A říká, chceš být dneska se mnou? Anebo ti jsem ukradený. Všechno mohu, ale ničím se nedám ovládnout.
jsou lidé, kteří spochybňují abstinenci a to, i lidé v církvi Adventistů 7. dne a jich čím dál tím víc, jako já se s tím ani nemíním hádat, já si vždycky jenom zeptám, prosím tě, a proč bych to měl dělat? Jak ti to pomáhá v tom, aby si šel za Ježíšem Kristem? Víte, co je zvláštní? Zatím nikdo nic nevymyslel. Zatím mi nikdo neřekl důvod, proč bych měl pít i tu sklenku vína s přáteli. Protože když se na to díváme úplně jinou optikou, jak, pane, můžu být tobě blízko? A ne, jak můžu daleko zajít ještě, dokud mě nevyloučí. Tak spousta věcí je úplně jinak. A přiznám se, že mě vůbec nebaví se s lidmi hádat o tom, co je nebo není dovoleno. V téhle šedé zóně. Protože to je zbytečné. Pokud to budou chtít dělat, ať to dělají. Já nejsem od toho, aby někoho tady dohlížel a že v minulém režimu byly takové situace, kdy si církev takhle připadala k tomu povolána. Všechno mohu, ale ne všechno prospívá. Pokud to nechápeš, pokud to nechceš pochopit, pokud tak zkoušej vodítku dál. Zkoušej, jak ten nažron, jak to občurat. Prostě přece tady nejsme spolek, který se bude furt kontrolovat. Všechno mohu. To je ta šedá oblast, ale víte, co potom řekne Pán Ježíš Kristus? A to je možná to, co mnohé lidi popudí. Zeptám se vás asi na jednoduchou otázku. Je oko dobré a užitečné? Asi jo, že? Co byste dělali bez pravé ruky? Právě podobně psali levou, ale chápete, že to asi je méně komfortní. A Ježíš Kristus řekne, jestliže tě svádí tvé pravé oko, vyjmije a odhoď od sebe. Neboť je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo vrženo do Gehenny. Je to Matouš 5, 29 až 30. A pak řekne, a jestliže tě svádí tvá pravá ruka, tak ji utni. Usekni a odhoď od sebe, neboť je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo odešlo do Gehenny. A to nás pobouří, protože proč bych měl od sebe useknout dobré věci? Ale otázka zní, co dobrého, užitečného tě v životě odvádí v konečném důsledku od Boha. A proto jsem jmenoval, že to může být barák, může to být zahrádka, může to být nejlepší úrodu v celém okrese, ale pokud vám to zabere tolik času, že se nestihnete ani pomodlit před spáním, protože usnete hned, jak ještě než dolehnete na tu madračku, tak rajčata jsou fajn. Ale vztah zaplakal. To může být budování domu, to může být kupování auta, já nevím co všechno. Ale Ježíš řekne, pokud tě svádí i to dobré, a jakože je dobré, abys viděl, tak radši utni i to dobré. I to krémové, co se skoro zdá být úplně svaté a dokonalé. Protože je blbé, když ti to brání v tom nejlepším. A Satan je někdy takový docela chytrý, že? Protože takhle byl stvořen. Tak on nám většinou nenabízí ty černé věci. I když dnešní svět je plný. On nám bude nabízet klidně ty dobré, protože mu je úplně jedno, kolik dobrých věcí uděláš. Hlavně pokud neděláš ty nejlepší. Co dobrého ve tvém životě brání tomu nejlepšímu vztahu učednictví a úplnému odevzdání s Ježíšem Kristem? Co ti brání? To může být práce. Nikoho nenabádám, aby šel na práce, ale chápete. To může být cokoliv posvěceného v našich očích. Protože náš největší hřích není v tom, že děláme hodně špatného a neděláme dost dobrého. Náš největší hřích je v tom, že nemilujeme Boha. To je náš problém. Z podstaty věci. Často nám je úplně ukradený.
Klidně prožijeme celý týden bez něho, pak přijdeme tady do sboru a myslíme si, že jsme úplně super adventisti, protože jsme se objevili jednou za týden. Největší hřích toho týdne? Nespomněl jsi na Boha. Nemiluješ ho? Nezajímá tě. Jo, jednou bude fajn, něco zaspívat v nebi a pak si lítat po vesmíru. Ale jsme jako ti pejsci, co utíkají a zkouší délku vodítka. Ale jestliže dítěti v 18 letech budete muset říkat, co musí a nesmí, jinak nebude schopné žít normální život, tak je něco špatně, že? A my tady někteří už chodíme déle než 18 let. A stále se spoléháme na to, že nám někdo něco zakáže, něco přikáže. A je to zvláštní. Protože nám připadá, že to je v pohodě. A tak říká ten známý text u Jozua, vyvolte sobě dnes. Vyvol si. Všechno může, všechno je dovoleno. Ale vyvol si, koho budeš cítit, protože tady tohle zamyšlení vlastně o tom, koho cítíme. Jestli budeme 6 dnů v týdnu cítit starého člověka, Ezaua, a potom teda jednou přijdeme se tady nechat trošku duchovně zresuscitovat. Doufám, že kazatel bude mít silné kázání, aby mě probudil. Abych ještě trochu dýchal. Tak to je duchovní živoření. A ta výzva je i pro nás, abychom tohle předávali dál jinak, než jsme byli možná učeni. Nevím, jak jste byli vychováváni vy, ale často to bylo v adventních rodinách formou příkazu a zákazu. Musíš? Nesmíš. Buď hodnej. Poslouchej. Choď? Nechoď. Mluv? Nemluv. Ale byť to bylo určitě myšleno dobře, není čas opustit tenhle moralistický koncept a prostě začít se učit, co to znamená být učedníkem Ježíše Krista, co to znamená být Boží dítě, které hledá Hospodina celým svým srdcem. Když uléhám, jsem s tebou. Když stávám, jsem s tebou. Když se náhodou probudím, říká David, přemýšlím nad tebou. Proč? Vždyť mu to nikdo nepřikazoval. A protože to byl člověk podle Božího srdce. Protože hledal Hospodina celým svým srdcem. Koho chceš cítit v těch všech oblastech svého života? Já jsem sám tady před několika týdny v mládeži říkal svoji zkušenost. I kazatel má svoje uniky, když si chce dělat něco, co ho baví. Je to zvláštní, je to tak, i kazatel je člověk. A mě hodně zajímá fotbal a zajímá mě zpravodajství. A přistihl jsem si, že vlastně u toho trávím celkem dost času. Když mám volný čas, tak jsem se koukal na fotbal, nebo jsem si něco četl. Nebo jsem si četl spoustu zpráv a Twitter a všechno možné. Spousta z vás ani neví, co to znamená. Už to ani neexistuje, už je to X-ko, už to není ptáček. Míša mi kolikrát říkala, že u toho trávím moc času. Já jsem mi říkal, však podívej, když nic nedělám špatného. Taky si chci jako strávit čas něčím, co mě baví. A to jsou přesně, to je ta šedá zóna, to je přesně tak, to odpálkujete. Přesně, jak si to všechno takhle jako ospravedlníte, že jo? Protože tak to už si nemůžu ani přečíst zprávy, nebo co? Jo? Všechno mohu, všechno je dovoleno. Nakonec mi to bylo dovoleno. A pak jsem se probudil 15. ráno. To bylo den křtu Estera Štěpána. A už další dobu jsem prožíval takový nějaký neklid v sobě. Já jsem si říkal, čím to je. Takový duchovní neklid, taková nějaká prázdnota, takové něco, co nedokážete popsat. Jako neděláte nic špatného, že byste řekli, pane Bože, ty jo, promiň, že jsem tady zabil svého souseda včera. Prostě nic zásadního se vlastně v vašem životě neděje a stejně víte, že něco tam je, něco chybí.
nebo něco přebývá a duch boží vám nedá pokoj. A já jsem se ráno probudil, ještě po takovém nějakém divném snu, a nevím, co to bylo, a probudil jsem se s tím vědomím, musíš to useknout. Kartní fotbal, Twitter a tyhle ty věci, netrvá tomu tolik času. Ne, že by mi to bylo duchem božím řečeno poprvé, už to bylo víckrát, ale víckrát jsem si to nějak ospravedlňoval a jo. Ale v to ráno jsem věděl, že mi Duch Svatý řekl, ten tvůj nepokoj a to tvoje nenaplnění je právě kvůli tomu. Kdyby mi to řekla zase Míša, tak zase jí řeknu to, co jsem mi říkal pořád, ale byl to duch boží. A tak jsem šel, odinstaloval apku, vypnul ty záložky na prohlížeči, říkám, všechno pryč. A od té doby ten nepokoj je pryč. A vztah s Pánem Bohem je mnohem hlubší, můj modlitevní život je mnohem hlubší, chodím dříve spát, díky tomu můžu dříve stávat, můžu se víc těšit na modlitby. A možná některý člověk by řekl, ty jsi se úplně zbláznil, fanatik. Víte, co bych mu na to řekl? Vůbec nic. Jako, proč by mě měl zajímat názor druhého člověka, co si o tom myslí, když mi Duch Boží ukázal, že mezi mnou a Pánem Bohem něco bylo. A tyto věci, zvlášť v té šedé zóně a v té krémové, kde se zdá být skoro dokonalá, tyhle ty věci moc nemá často smysl řešit s lidma. Proto byl dán Duch Boží, který nás uvede do veškeré pravdy. Protože když vám lidi řeknou, a to je normální, spoustu věcí normálních. Všechno mohu, ale všechno prospívá. Kdybych se někomu svěřil tady s tímhletím svým nějakým nepokojem, by řekli, prosím tě, buď v pohodě. Už tak si svatější než ostatní. Duch Boží, který nás usvědčuje. Jsi Rony nebo Lenička? Jsi člověk utíkající od Boha anebo k Bohu? Na závěr bych chtěl říct jednu zkušenost, kterou jsem měl při studiu před křtem. Přijde za mnou jedna slečna, jestli bych ji pokřtil. Naštěstí jsem jich křtil už víc, takže nevíte, kdo to je. A ptá se mě, už to bylo domluvené, ptá se mě, a pokřtíš mě, i když nemám jasno o abstinenci a sem tam si dám trochu? Co byste řekli? Všechno domluvené, místo křtu, všecko. A teďka máte možnost začít vysvětlovat víno v Biblii, kde co to znamená, jo, takové prostě věci, které slyšela asi už 10krát, stejně to nepomáhá, protože to není vždycky úplně jasné všem. Tak jí říkám, podívej. Jsi Rony nebo Lenička? Já jsem jí tam neřekl tady tyhle dvě varianty, protože o Rony nic nevěděla, o Leničce už vůbec ne. Ale ptám se jí, chceš jít co nejdál od Boha, co to jde? Kolik skleniček si ještě můžeš dát, abys byla nějak přivědomí? A nebo chceš jít co nejvíc za Bohem? A než si na to sama odpověděla, já jsem říkal, já vím, že chceš jít za Bohem. A tak se modli a ptej se, Bože, je to pro mě požehnání, abych byla s tebou blíž? A nebo mě to od tebe odvádí? Nebo mi to dává nějaký mantinel v tom přijít za tebou? A víte, co je zvláštní? Já jsem se s ní vůbec nemusel hádat a ona mi řekla, aha, já to chápu. Tak nic, no, tak přestanu. A my někdy se složitě hádáme. A tvoříme teologické konference. Protože tam, kde není Duch Boží, tak tam musí být spousta pravidel. A tam musí být spousta lidí, co vás budou přesvědčovat na jednu stranu a spousta lidí, co vás budou přesvědčovat na druhou. A pak jenom stačí, aby přišel Duch Boží a usvědčil nás. Tak jsem ji pokřtil, protože jsem věděl, že chce jít za Bohem. A že v tom nevidí smysl. Jít od něho. Takovému člověku, který touží za Pánem Bohem celým svým srdcem, celou svou myslí, celou svou duši,
Pak takovému člověku každá adventní zásada v jakékoliv oblasti života najednou dává velký smysl. Věděli jste to? Velký smysl. Zažil jsem to sám na sobě. Věci, které mě vadily, které mě štvaly, které mi přišly ulítlé, až jsem si říkal, to 19. století muselo být teda jako jízda, tak všechny tyhle věci, když člověk prožil nové narození a změnu smýšlení a chtěl jít za Pánem Bohem celým svým srdcem, začaly dávat dokonalý smysl. Jakoby přirozeně se začaly aplikovat v životě. Ale pokud začnete lít nové víno do starých nádob, měchu, pokud chcete nalít tyto zásady do neobráceného člověka, chvilku se bude napína, až to praští, rána to byla veliká a ten člověk odchází, protože už to nemůže snést. A tak tohle kázání vlastně bylo pouze pro obrácené lidi. Pokud jsi obrácený člověk a touží za Bohem, utni si pravou ruku, vypíchni si oko, odinstaluj si cokoliv z mobilu, nainstaluj si cokoliv na mobil, co ti pomůže jít za Bohem, je to úplně jedno, ale prostě jdi za ním. Jdeme za ním. A pokud ještě stále toužíš urvat ze světa co nejvíc, co to dá, a nějak to skloubit se svým duchovním životem, jak je libo. Ale cítíš svého Ezaua. A ten Ezau tě potom látí. Ten Ezau ti nedá pokoj. Ten Ezau si tě podmaní. A celý duchovní život a celý křesťanský život bude tak nějak bolavý. A hlavně bude přešlepovat na místě. Bez jakéhokoliv růstu. A pokud ti to je úplně jedno a chodíš do společenství ze zvyku, kvůli rodičům, přátelům, kéž by změnilo to tvé uvažování právě tohle kázání. Protože Pán Ježíš Kristus nás neuvěřitelně miluje. A když se bavíme o tom, že máme odseknout cokoliv z lásky k němu, tak on udělal přesně to před námi. On se vzdal úplně všeho. Až měl i ty svoje ruce přibité na kříži a oči přesně neviděl, protože mu stékala krev z rozbité hlavy. Protože tě miloval. A tohle láska dělá. Ta Boží láska. To dokáže pouze Boží láska. A opětovat tuhle cestu směrem k němu zase dokáže jedině Boží láska, nedokáže to ani sebelepší kazatel, ani úplná knihovna knih Ellen Whiteové, ani církevní řád. To dokáže jedině Boží láska. Tak si vyber dnes, komu chceš sloužit, za kým chceš žít. A pokud nevíš, proč máš ten neklid dneska, co je to, co mi brání, modli se k Duchu Božímu. Řekni, Duchu Svatý, prosím, ukaž mi, ty jsi byl poslan na to, abys mi zjevil všechno, tak mi to prosím ukáž, a až mi to ukážeš, pomoz mi podle toho jednat, protože víš, že bojuju sám ze sebou. Moc bych nám všem přál, aby náš život jako křesťan, jako tohohle sboru, mohla být cesta za Pánem Ježíšem a ne takové to odbíhání sem a tam do světa. Abychom si ujasnili, co v životě chceme. Abychom potom mohli prožívat tu plnou radost, kterou Pán Ježíš Kristus nabízí. Plnou lásku, plný pokoj. Protože až když tomu dáš všechno, až když nastoupíš tu cestu, kdy jdeš za ním plně, pak to teprve můžeš zažít. A díky Bohu, že to není všechno najednou. Kdyby nám ukázal všechno najednou, co je špatně, tak si dáme pro vás. Protože toho je strašně moc. Ale ukáže nám to postupně. Kruček po kručku. S láskou. Abychom mohli jít dál. Aby na nás mohla být zjevena ta plnost Božího bohatství. To tajemství
Kristus v nás. Aby se ukázal, jak Bůh je dobrý. Chceš to? Pak je to možné právě dnes. Amen. Pane, chválím tě za to, že jsi pro nás dal všechno. Děkuji ti za to, že nám dáváš svého ducha, který nás usvědčuje. Děkuji ti za zázrak obrácení. Za to, že nám nabízíš nového člověka. Ty tak vidíš náš boj, vidíš naše životy. Čemu a komu dáváme přednost a že často tak moc cítíme Ezau a Jákob trpí. A ty trpíš, protože ti scházíme. Pane, prosím, aby si nám odpustil časy, kdy jsme se snažili druhé napomínat silou a mocí. Zákazy a příkazy. Kdy jsme místo toho se za ně nemodlili a sami nežili Duchem Božím. Odpusť nám, prosím, ty dobře míněné doby farizejství v našich životech, byť jsme si to nechtěli přiznat. A nebo ty doby, kdy jsme byli ve světě a pořád jsme měli ještě jednu nohu ve sboru a v církvi, abychom náhodou nepřišli o věčný život. Odpusť nám, prosím, naše rozdvojené srdce a očisti nás od našeho ega. Vyznáváme ti náš největší hřích, a sice, že k tobě nemáme takovou lásku, kterou by si zasloužil. Ale chceme vytrvale prosit o Ducha Božího, protože si zaslíbil, že jeho ovocem je láska. A že skrze Ducha je láska rozlita do našich srdcí. Pane, toužíme, aby toto sborové společenství bylo plné lidí, kteří jsou plodnými v ovoci Ducha, kde Duch Svatý působí, kde nás obrací, kde nás usvědčuje, kde nás potěšuje, kde přicházíme k uzdravení a ne k dalším šrámům a zraněním. Toužíme po napomínání v lásce a toužíme taky u sebe samých doma, aby se poměry změnily a abys byl ty pánem našich domovů a taky našich osobních životů, aby si nám pomohl vybojovat ten boj proti starému já. Dej nám, prosím, vytrvalost. Pane, kéže toto společenství uzdravující i pro Šumperka a jeho okolí. A zvláště chci prosit za ty děti, které tady byly minulý týden, nebo tenhle týden, a za jejich rodiče. Moc ti za to děkuju, že tu byli. Děkuju ti za ty rozhovory, které jsem s nimi mohl mít. A nejenom já. Děkuji za ty rodiče, kteří přicházeli s úsměvem. A děkuji za to, že tohle společenství nemá žít pro sebe samo a nemusíme, ale můžeme být požehnáním. Mám z toho velkou radost. Kéž se nás, Pane, víc zapojí do služby tobě právě z radostí. Z radostí nad tím, jak jsi změnil naše vlažné životy. Ať se všechno tady děje podle tvé svaté vůle, ať je tvé království mezi námi. Protože jsme tvůj lid, byť nedokonalý, ale chceme jít i dnes o to víc za tebou. A to všechno v zásluhách Pána Ježíše Krista, který za nás zemřel. A kterého si ty z té velké lásky k nám poslal. Děkujeme ti za něj. Amen.